jak nemám dost rád, no prostě mi nic nenapadá. Olinko, vím. Políbím ti, Olinko, křidílko i stehínko. Nelíbí? Jakože to není dobrý. No tak, když to není dobrý, tak si políb prda. To je taková krása. Kapitánův deník, den pátý, měsíc už je blízko a všechny systémy jsou v pořádku. Nic už nestojí v cestě tomu, abychom se my, Češi, stali prvními Slovany na měsíci. Kapitánův deník, den pátý, právě nás trhli Poláci. Karle. Co Karle, Karle? Co to má jako bejt? My tady makáme, můžeme se udřít a oni si nás takhle namažou na chleba. Asi tam budou dřív než my, no. To háje, že já jsem nevzal tu profesuru ve Vroclavi, když mě to nabízeli. No co, jsem ze čtvrtiny Polák, určitě by mě vzali. Ty bys jako letěl s pšonkama. Co bys to byl za člověka? První Slovan na měsíc. Karle. Co my víme? Můžou letět i nám. Třeba na Mars. No jasně, Poláci na Mars, to by Američani určitě dovolili. Jak jako? No mají tam to svoje vozítko. Asi by nechtěli, aby jim někdo ukradl kola. Tak dost. Už si tyhle ty řeči nech. Prostě nebudeme první a je přece úplně jedno, jestli nás předonili Poláci nebo třeba Němci. Němci jsou jedno. O těch jsme zvyklí. Navíc, kdyby to byli Němci, tak furt budem první Slovani na měsíci. Tak třeba Slováci. Pomož, pomož, Polák v nebezpečenstvě, Polák volá pomož, pomož. Pomož, pomož, Polák v nebezpečenstvě, Polák volá pomož, pomož, pomož. Polák v nebezpečenstvě, tu pan Vovodijovský, slyším tě. Co jsem stalo? Jestem Němcem na pokladě Pepikou. Grožo mi šmierči. Málo pravdopodobné. To Češi. Oni potrafion tylko paplač. Nie, nie. Povážně. Zamierajou vyřučiť mě ze statku v kosmos. Pepiky? Napravde? Chlopaky! Češi chcą vyřučiť našeho z pokladu. Či jesteście tam v čtyřech ze psem? Aha, my Poláci inaczej nie podróżujemy. Czy w takim razie mnie uratujecie? Oczywiście. Czyli przylecicie po mnie, prawda? Nie, wyskoć ze statku i poczekaj na nas. Zabierzemy cię w drodze powrotnej. Ale... Masz hak. Ale to niemożliwe. To zbyt niebezpieczne. Polak zawsze da radę. A heslo víte? Jo, neboj. Tak ho řekni. Kočička. Hodně hezky vyskoč, hodně hezky vyskoč, hodně hezky vyskoč, René, hodně hezky vyskoč. Dobrý, ne. Ty slova jsem napsala sama. Zavíkuji, prosím tě.